V zápase padly pouze 3 góly, jak se vám chytalo? Tak mě se chytalo osobně docela dobře, akorát je škoda, že prostě jsme v první třetině nehráli a dostali jsme ty dvě branky, které rozhodly zápas, a to, že za 3 třetiny jsme schopni dát jenom jeden gól, je teda strašný. Dobře, děkuju. Tak, zápas skončil velmi těsně, co myslíte, že vám chybělo? Tak já se to pokusím zopakovat ještě jednou. Tak co by nám chybělo? 1-2, ten zápas jsme věděli, že bude o 2-3 brankách, samozřejmě chyběly k tomu góly. Nechci prostě říkat, prostě jestli jsme měli vyhrát, neměli vyhrát, jestli by tomu slušela remíza. O tom to není, je to o tom, že ta naše finální fáze, obzvlášť v té třetí třetině, v některých situacích ve druhé třetině, tam to řešení, přečíslení, ta koncovka prostě nebyla z naší strany ideální. A tam se prohrával zápas, samozřejmě první třetinu jsme se nechali velmi uspat soupeřem. V té situaci, když jsme se na to připravovali, v té situaci jsme ještě úplně nebyli a ten tým ještě úplně není tak zkušený s touhle pozicí, takže první třetinu jsme trošku nezvládli, každopádně pořád to bylo hratelné ten zápas a my jsme v té finální fázi nebyli ani moc nebezpeční a možná opticky jsme byli, dejme tomu v závěru, lepší, možná od půlky zápasu, ale na to se nehraje, v podstatě my musíme zlepšit tady tu finální fázi. Samozřejmě nerad to říkám, možná, že nám chyběl dneska Laďa Dufek, když jsme spolu sváděli souboje v rámci Národní ligy s Gulíkama, ale Laďa už samozřejmě má svůj věk a my to potřebujeme hrát na mladé kluky, kteří prostě se budou tlačit do té brány a budou rozhodovat ty zápasy. Takže to je za mě všechno v hodnocení tomu zápasu. Dobře, děkuju. Jo, já taky děkuju. Tak, zápas skončil pouze se 3 góly. Jak se vám chytalo? Jo, tak chytalo se mi dneska docela dobře. Je to vidět na výsledku. Vyhrali jsme 2-1, což se ve florbale moc nestává. Já jsem hrozně rád za ty 3 body, které dneska byly těžce vydřený, možná neúplně zasloužený, protože jsme hráli jako kopita. Vůbec to nebyl hezký florbal. Ale já doufám, že se tím jako poučíme, že jsme tím zlomili teď ty prohry, kterých jsme měli hodně za sebou. A do příštího zápasu nastoupíme jako úplně nový tým a už budeme hrát daleko líp a budeme vyhrávat. Dobře, děkuju. Sek. Tak, slyšeli jsme od hvězdy utkání Matyáše Krupy, že jste prohráli jako kopita, cituji. Co byste k tomu řekl? No tak taky mě všude, kromě první třetiny, jsme možná hráli s florbalkama v obráceně. No, z naší strany prostě tragický výkon, ty 2/3 a jako se omlouvám divákům, mě to tady dneska museli přetrpět. A v podstatě jenom díky skvělému výkonu golmana a díky tomu, že prostě aligátoři byli naprosto jako mizerní v zakončení, tak díky tomu bereme 3 body, jinak dneska prostě jedním slovem tragédie. Dobře, děkuju.